bavím se, Ono. Jak jsi říkala, povídej, bavím se. Ono, povídej. No. No. Míčku už ty teda nedáme, jo? A budeme spínkat? Ne. Aha. No jo, a počuraná nejsi, Lucí? Jo. No, jasně. No. Aha, jo. No jo, takže nebudeme přebalankovat. Ne, Lucí. Nebudeme, ne. Jo. Jo. A my, Míčko, teda už jsme se nabombali teď. Jo. Teď budeme spínkat. Ne, nebudeme spínkat. Ne. Ale babinka by si takhle lehla, podívej.